25. a 26. června proběhne 16. ročník Memorial Air Show. Slavíme 30. výročí jeho vzniku, protože první air show byla v roce 1991. Je to bienále jednou za dva roky. Program pro celé rodiny a je od 10 do 14 hodin a obsahuje interaktivní program pro děti, který povede Petr Vacek s Rajfovou, Cibulka s Honzou Čenským a Ivanou Andrlovou. A bonbonkem bude Lucie Bílá, která bude mít koncert od 12 do 1 hodiny v sobotu 25. června. A ve 14 hodin v podstatě začne tradiční air show, která bude mít 4-hodinový program až do 18. hodiny. Jeden bonbonek letos tady máme, je za mnou, je to Hawker Sea Fury a je to v podstatě nejrychlejší vrtulová stíhačka všech dob. Takže přijďte všichni příští víkend 25-26. Výhodou rovnické show, že parkujete přímo na letišní ploše.